Být dárkem, vánočním dárkem ve smyslu konzultace. Pane Kozil, prosím o několik konzultací mým rodičům, co se týká finanční gramotnosti. Chtěl bych jim dát vánoční dárek takový, že si s nimi uděláte dvě až tři onlineové konzultace a zasvětíte je dotaju finanční gramotnosti, protože bohužel musím říct, že moji rodiče jsou finančně negramotní. To je prostě neuvěřitelné. Já už jsem to tolikrát psal a říkal. Já se potkávám dneska běžně s mladými lidmi, kteří mi říkají tu větu. Já nechci dopadnout jako moji rodiče. A jak, jak dopadli vaši rodiče? No jsou mladí ještě, všechno, co vydělají, utratí, neustále kňourají a stěžují si. Důležité jsou nové věci, Důležitá je motorka v garáži, důležitý je iPhone, důležitý je Samsung, důležitý jsou oblečení, důležitý jsou dovolené, důležitý je na Instagramu spousta krásných a nádherných fotek, kde se děláme lepšími než jsme, přitom to není pravda. Ale nemají nic našetřeno, nevytváří žádné rezervy. Spoléhají se, pane Koziel, na stát a důchody. To jim nestačilo ani ty dva roky, mě řekla mladá paní minulý týden, který teď prožíváme v covidovém období. Ani to jim nestačilo, aby byli finančně gramotnější, nebo jak vy říkáte, finančně zodpovědnější. A proto bych chtěl dát, a toto je jeden z mnoha příkladů, které jsem teď uvedl, mladé paní, chtěl bych dát, a teď už hovořím o pánovi, který mi volal včera, jako vánoční dárek svým rodičům lekci finanční gramotnosti, abyste si s nima pohovořil, abyste jim vysvětlil, proč nesmíte nechávat peníze na účtech, co všechno je potřeba mít vyřešeno, jak je potřeba si hlídat své finance, kolik jim je, no je jim přes 50, říkám, ano, to jsou časté situace, do kterých se dostávám. Mám klienty, jejich rodiče jsou po 50. roce i mladší věku a jsou neskutečně finančně nezodpovědní, Prameníci, pramení to samozřejmě z finanční negramotnosti v mnoha situacích, ať je to komu líbí nebo ne. A já jsem překvapený, že může být vánoční dárek v tomto smyslu. A nikdy by mě nenapadlo, že mi někdo tohle zavolá, protože to, že vám někdo zavolá a vstupuje do té vaší bubliny a chce ty věci řešit, znamená, že já se v podstatě v drtivé většině potkávám s finančně zodpovědnými lidmi, nebo s lidmi, kteří chtějí být finančně zodpovědní, nebo chtějí vystupovat z té komfortní zóny, a jde si jedny, 20, 30, 40 nebo 50, chtějí si ty věci vyřešit, chtějí překročit to své ego, chtějí si ty věci přestat řešit sami, protože tomu prdlaj zrozumí, pochopili, že to je úplný nesmysl, a chtějí ty věci prostě kontinuálně mít vyřešeny. Zajímají se dneska ve mladém věku o penze, o důchody, nějaká nesmyslná ida jim nic neříká, to je kalkulačka, která tam misí 20 let, která vám nic neřekne, jenom vás uvede v neskuteční průšvihy, až se nedej bože něco stane. Chtějí ty věci říct, a není to u mladých o hypotékách, jenom naopak je to u mladých o penzích, o penzijní zprávě, penzijním auditu, potom finančním plánu, finančním auditu, který tady mám zrovna další hotový. A to mě fascinuje, ale aby mi někdo zavolal, že bych chtěl dát lekci finanční gramotnosti svým rodičům, klobouk dolů. Obrovský respekt, velká úcta a já jsem moc šťastný, že se v mé profesi něco takového stalo, že se to děje a že to má vývoj. Že když troubím do světa, že děti říkají o svých rodičích, že jsou finančně negramotní a oni nechtějí být jako jejich rodiče, tak se dostávám do situace, kdy děti Chtějí pro své rodiče lekci finanční gramotnosti. Moc krát vám za to děkuji. A chtěl bych říct, že kdyby někdo chtěl si online jen tak nezá, nezávazně popovídat, tak si můžeme popovídat online, pustíme kameru. Můžete se mě zeptat na investice, na spoření. Na hypotéky, na cokoliv já vám řeknu, jak funguje špičkové finanční poradenství, jak funguje tvorba penzijních zpráv, jak se počítají důchody a penze. Proč se musí nejdříve přesně spočítat důchody, pak teprve nastavit životní pojištění, k tomu spoření, investice, kde, a tak dále. Řeknu vám i o chybách, které jsem sám udělal. Nemám s tím vůbec žádný problém. Naopak neexistuje investor, který neudělal chyby. Nikdy žádný. Pokud vám někdo tvrdí, že neudělal chybu, tak vám lže. Taky udělal mraky. Je potřeba se poučit chyb. I to patří k té osvětové činnosti a moc vám za to ještě jednou děkuji a těším se, že jsem vánočním dárkem to by mě teda v životě nenapadlo. Díky.